ten kuklí, blizák, a to jenom máme takový boj. No. Pak čtvrtý, má ta čtvrtka, ale ta mám jednu čtvrtka, ale ta nejde, to si nepočítaj. A takže doufaj, že si vyjede ta Brustová na tom... Prostě do poháru, jo? Co? První keli, jo? Nebo ZZL, tak ZZL podívat, ještě okolo šlo žádný. Takže oni jsou ty nechtějí pátý dělat rozdíl. Co nejezdíš, škola? A s tím, že Špatný ráno. buď to budou mít někoho, anebo chtějí jako vykuřit od nás jednu, jakože jsou jako nechtějí, aby se jakože pojede tím, že